20, 15, 14, já už jsem zblblej. Já tam vidím kámoše. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, jedem. 80, levá 4, váže pravou 4 guma. 80, levá 4, váže pravou 4 guma, za ní 50. 50, levá 2, váže pravou 3 guma. Levá 2, váže pravou 3 guma. Vážeme pravou 1, pravá 3 guma. Vážeme pravou 1, vážeme levou 3. Vážeme pravou 2, levá 3. Vážeme pravou 2. Vážeme levou 2. Utáhne 5, levá 2, utáhne 5. Utáhne 5, vážeme pravou 3 guma. Vážeme pravou 3 guma. Vážeme levou 2 přes horizont full naplno, za ní 50. 50, levá 1, váže pravou 2, váže pravou 3 minus, váže levou 4, 4 guma, pravá 3 minus, váže levou 4, 4 guma, 4, 4 guma, vážeme pravou 4 guma, pravá 4 guma, vážeme pravou 3 minus, pravá 3 minus, váže levou 3, utáhne 6, bordel, levá 3, utáhne 6, bordel, utáhne 6, bordel, vážeme horizont, horizont pravá 3, 50, pravá 3 guma, váže levou 2 plus dlouhou, pravá 3 guma, váže levou 2 plus dlouhou, vážeme pravou 3 minus guma, za ní 30, pravá 3 minus guma, 30, levá 3 plus, váže pravou 1, vážeme levou 2, vážeme horizont levá 3 minus, horizont levá 3 minus, vážeme pravou 4, 80, pravá 4, 80, 80, levá 3, váže levou 4 minus dlouhou přes horizont guma. Levá 3, váže levou 4 minus přes horizont guma, za ní 100. 100, pravá 1, váže levou 2 guma. Pravá 1, levá 2 guma, vážeme pravou 3 minus guma, vážeme levou 3 guma. 80, horizont fullovej, 30, pravá 4. 30, pravá 4, za ní 80. 80, pravá 1, 80 vlásenkou, pravá 2 guma. 80 vlásenkou, pravá 2 guma, za ní 50. 50, levá 3, váže pravou 3. Levá 3, váže pravou 3, horizont fullovej, levá 1, váže pravou 2, vážeme levou 4, 5 guma, bordel, levá 4, 5 guma, bordel, 30, levá 3 plus, na hlavní to tam strč, 150, 150, pravá 3, 50, pravá 3, 50, pravá 4 guma, váže levou 4, pravá 4 guma, váže levou 4, levá 4, 80, pravá 2, váže levou 7 odboč, bacha, zpomal. Levá 7 odboč, 80, pravá 4, 50, pravá 2, dlouhá 1. Dlouhá mezi domy, 30, levá 1, váže pravou 2, vážeme levou 2, 3, utáhne 4 zadum. Levá 2, 3, utáhne 4 zadum. 80, levá 3, dlouhá, guma, váže horizont fullovej, horizont fullovej, vážeme pravou 1, za nimi 80, pravá 2, utáhne 3, neřeš guma, pravá 2, utáhne 3, neřeš guma, pravá 2, utáhne 3, neřeš guma, vážeme levou 2, 80, pravá 1, utáhne 4 guma, pravá 1, utáhne 4 guma, vážeme levou 3 guma, utáhne 4 guma, vážeme levou 3 guma, za ní je 50, horizont fullovej, levá 1, váže pravou 1, horizont fullovej, levá 1, vážeme pravou 1, vážeme levou 1, vážeme pravou 2 guma, pravá 2 guma, vážeme levá 1, vážeme pravou 3 guma, vážeme levou 4 guma, levá 4 guma, vážeme pravou 2, pravá 2, vážeme levou 3 guma, levá 3 guma, za ní 80, 80, pravá 3, 50, pravá 3 minus guma, 50, pravá 3 minus guma, za ní 100. 100, levá 2, za ní 50, 50, levá 3, 4, váže horizont fullovej, váže levá 1, váže levá 1, brzdy pravá 8 odboč, brzdy pravá 8 odboč. 50, pravá 1, váže levou 2, pravá 1, váže levou 2, vážeme pravou 3 minus, brzdy levá 6 odboč, jsou tam šutry, brzdy levá 6 odboč. Vážeme levou 3 dlouhou moc, levá 3 dlouhá, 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 dlouhá. Dlouhá, vážeme pravou 3 minus, levá 3 dlouhá, vážeme pravou 3 minus, vážeme pravou 1.
pravá 1, váže levou 2, za ní je 80, levá 2, 80, pravá 1, za ní je 100, 100, levá 1, váže pravou 3 minus, za ní je 50, pravá 3 minus 50, pravá 1, váže levou 2, vážeme pravou 1, vážeme levou 4 guma. Hele, pravá 3 minus, tady. Jo, teď 50, pravá 1, váže levou 2, levou 2, vážeme pravou 1, vážeme levou 4 guma, levá 4 guma. Vážeme pravá 1, za ní je 100, 100, 100, pravá 1 dlouhá, váže levou 3 minus guma, levá 3 minus guma, vážeme pravou 2 přes horizont full, pravá 2 přes horizont full, vážeme pravou 3, vážeme levou 3 minus přes horizont, vážeme pravou 2, vážeme pravou 2, vážeme levou 3, 4, levá 3, 4, vážeme pravou 2, vážeme pravou 3, 4, odboč do úzka, pravá odboč do úzka, tady, 50, pravá 4 guma, pravá 4 guma, váže levou 4, pravá 4 guma, váže levou 4, levá 4, vážeme levou 2, vážeme pravou 1, vážeme levá 5 guma, levá 5 guma, vážeme pravou 4 guma u rybníka, vážeme pravou 4 guma, ať nás to nehodí do rybníka, vážeme pravou 2 přes horizont, pravá 2 přes horizont, vážeme levou 2, vážeme pravou 1, vážeme levou 2, za ní je 30, pravá 4, váže horizont 30, levá 3 minus dlouhá, copa. Nebrzdíme. Jsi dobrý? Jsem v pohodě, v pohodě. Hele, s velkáčkem.